jako a zrušil to celé tady, víš, takže... Jako už to ulomil? Ne, teď, ale na těch motorkách první. Ne? Ne, toto je potřeba mu tam dát pořádné, víš, aby to neslomil. Jako já to moc nemám rád, ale zase na takové to učení to není špatné. Protože spadneš a zachrání to hodně. Neřešíš páčky, neřešíš nic. A v tom enduro režimu vícedenním se to vyplatí. No, jako není to špatné.